Tak dobré odpoledne, vítáme vás opět z haly v Třepši, v Hradci Králové, kde se uskuteční druhé semifinálové utkání klubů mistrovství Evropy. Budou to kluby ERF, bude mít modrou barvu z Belgie, klub Nordic Team, bílá barva a Francouzi K-Bar, černá barva. Je to druhé semifinálové utkání klubů dnešního odpoledne. Vítěz tohoto utkání postoupí do zítřejšího finále. Krátká porada rozhodčích s kapitány týmu. Dochází k losování. Uvádět do hry bude bílá, to znamená Nordic Team, který je složen z hráčů Norska, Finska a Kanady. Kostka rozhodla o tom, který tým bude zahajovat podání. Této hry se hodí kostkou. Hlavním rozhodčím tohoto utkání je Armel Piño. Pomezní rozhodčí neboli pomocník rozhodčího Sergio Pejo. Budou dohlížet nad regulemi tohoto utkání. Tak, hru začíná Nordic Team s bílými rozlišovacími drezy. Vybírá si modré. Útok je úspěšný. Chyba modrých. Modří budou uvádět míč do hry. Je to tým ERF z Belgie. Opět na bílé, na Nordic Team. Bílý na černé a byl to úspěšný útok. Dobrý míč, chyba černých a body získává tým Belgie a tým Francie. Rozehrávají černí, francouzský tým K-Bar. Hraje se na čas. Periody jsou 7minutové. Tak zatím je stav vyrovnaný. Všechny tři týmy mají po 2 bodech. Týmová utkání se hrajou na čas. Jedna perioda trvá 7 minut. Hraje se opět na 3 vítězné periody, to je stejné. Které družstvo dříve dosáhne 3 bodů, vyhrává celkový zápas a postupuje do zítřejšího finále klubů mistrovství Evropy. Podává bílý Nordic Team. Je to typický příklad, že mohou být složeny i z hráčů několika států. Nordic Team je složen z Norů, Finů a Kanaďanů. Nicméně budou muset opakovat podání. Tak zahrál se na modrou barvu. Ta nespracovala a ERF ztrácí bod, poskytuje bod bílé a černé barvě. Vysílání jsou hráči z Belgie, černí, kteří nespracovali balón a budou podávat. Tak hláška na modrý tým, který nespracoval.
A bude podávat. Takže Belgie na podání. Vyzvali černý tým. Francouze. A míč končí zámezí. Modrý tým bude opakovat podání. Tak, Belgičani na podání opět. Tak opět out a na podání je tým černých Kábar, který podává na tým bílých Nordic tým a Nordic tým podává. Vyzval černý tým a bohužel podání bylo příliš dlouhé, skončilo v autu a bílí si budou muset zopakovat podání a vyzvali černé. Bílí budou rozhrávat ze středu hřiště. Opět na černé a bohužel černý tým Francouzů Kábar nestačil zpracovat míč a míč končí v zázemí po dotyku francouzského hráče. Necelé 2 minuty do konce. Stav vyrovnaný 8-8-8. Nordic tým na podání a může si vybrat barvu, na kterou bude útočit, protože je tam shodný počet bodů po 8 bodech. Vybrali si bílé. Kábar, francouzský tým, podal a nyní je na podání Nordic tým, který je složen z více národností. Vyzvali tým černých Kábar, Francouze a Francouzi špatně zahlásili a je to jejich chyba. Připisují se body soupeřům. 1 minuta do konce utkání, nebo spíše do konce této periody. K tomu zahlášení musí dojít k zahlášení slovíčka Omnikin a poté barvu, na kterou pálí ještě před odpálením úderu. A to byl krásný odpál, který přelétl hráče a spadl 2 metry za ním, neměl šanci na něj zareagovat. To znamená modří ERF tým bez Belgie ztratili bod. 3/4 minuty do konce, stav je vyrovnaný. Míč do autu zahráli Francouzi a musí si podání zopakovat. Francouzi na podání, rychlá rozehra modrých týmu ERF. Tak a chybějící kontakt, kde nedrželi se všichni hráči míče. Opakují si podání. Tým ERF na podání. Vyzval tým bílých, který nespracoval, nezareagoval včas a bílý tým, Nordic tým, bude opakovat nebo spíš začínat zahajovat další rozehru. Nordic tým zahrál do autu a je to jeho chyba. Vidíme tu, že tým bílých, Nordic tým si bere pauzu, jelikož v současné chvíli má pouze 12 bodů oproti svým druhům, kteří mají po 13 bodech. Tým modrých
ERF tým 13 bodů, tým Kábar černý má také 13 bodů a bílý Nordic tým má již zmiňovaných 12 bodů a bude podávat. Tak jsme zvědaví, jakou taktiku zvolí, aby dorovnali náskok, dorovnali ztrátu. A tady tím způsobem to asi nedoženou, ale spíš takhle přihrávají soupeřům na body, protože špatně zahlášená barva znamená pro soupeře body a náskok o 2 body na soupeře. Soupeři mají náskok 2 body. Tak, černý tým Kábar Francouzů zpracoval míč a rozehrává zpět na modré. Tým ERF, ten také zpracoval, bude rozehrávat ze středu, má posledních 13 vteřin do konce periody a opět dobře zahrál a také dobře zpracoval tým černých Kábar. Tak a už nestihli rozehrát. Skončila perioda, stav utkání. Stav utkání po 14 bodech. Tým modrých a černých, bílí mají pouze 12 bodů. Nyní bude určitě následovat rychlá smrt o vítězství. Zejména na kopací technice, jinak jste si mohli všimnout, že hráč může zpracovat míč kteroukoliv části těla, nohou, rukou, trupem, pulzem. Je třeba dbát na to, aby nedošlo k porušení pravidel o krocích. Tak podrobné odmlce se vracíme zpátky do utkání a začíná nám třetí perioda. Třetí perioda nezačíná, ale... Ano. Jo, třetí perioda. Správně to říkáš, třetí perioda semifinálového utkání klubu mistrovství Evropy. Uvádí míč černý, Kábar, Francie. Tak modří nespracovali po dotyku, to znamená na rozehře tým modrých ERF, který si vybral Noa barvu, to znamená barvu černých, a to je francouzský tým Kábar. Ten nespracoval a začíná ze středu hřiště na podání. Tak opět Kábar dobře zahrál útok a nestačili zareagovat bílý Nordic tým. Poskytli body soupeřům a rozehrávají. Tak, vybrali si barvu B, to znamená barva modrá, po francouzsky, a modrá barva je belgického týmu ERF. Belgický tým je na podání.
Belgičani si vybrali Noa, což je černý tým Francouzů. A ti chybně podali a budou si muset podání zopakovat. Tak můžeme se podívat na stav utkání 3-4-3. Podávají černí, takže budou muset na bílé podávat, což je vedoucí družstvo. Tak pro ty nebyl problém mít zpracovat a bílý Nordic tým rozehrává hru opět na černé. Tak černý tím pádem musí hrát opět na Nordic tým. Nutí tím vedoucí tým k chybě. Myslím, že na něj pálí. Rozehra ze středu hřiště. Opět na černý tým Kábar Francouzů a Francouzi zpracovali míč a vrací se na střed hřiště k rozehře. A opět vyzvali bílý tým ke zpracování míče. Bohužel bílému týmu se to nepovedlo a Nordic tým tímto nabídl soupeřům bodový zisk. Nordic tým na podání. Tak a konečně si taky zahrál modrý tým ERF, který si zase tak moc nezahrál, protože rozehra jim nebo zpracování míče jim nevyšlo a budou rozehrávat. Vybrali si černý tým Francouzů a Francouzi míč zpracovali bez sebe menšího zaváhání. A rozehráli správně. Bílý tým nestačil zpracovat míč a bude na rozehře. Nordic tým na rozehře. Opět na Francouze a Francouzi budou muset hrát na modrý tým, který má v současné chvíli nejvíce bodů, a to je tým ERF, který si v tomto zápase úplně tolik nezahrál ještě, ale získal nejvíce bodů. Tak opět černý tým. Tak. Zahráli na bílé. Chyba bílých, body sbírají černí a modří. Tak budou hlásit blue, což je modrá. Ne, černá. Tak, teď to bylo na modré. Chyba v rozehrávce. Černý tým Francouzů, tým Kábar si zopakuje podání. Vyzval modrý tým. Modří ERF a opět zpátky na černé Kábar. Takže francouzský Kábar na míči. Mídí modrý ERF. A opět černí. Rychlé výměny. Tak opět vidíme, že do této doby byli bílí ze hry. Hra se odehrávala pouze mezi černým a modrým družstvem, protože měli shodný počet bodů v této periodě. A černí zahráli, francouzský tým zahrál teď bod. Minuta a půl do konce, bodový stav po 8, takže vyrovnaný. Proto přišel na řadu timeout. Kdo jste přišel k našemu online přenosu až nyní, hraje se druhé semifinále klubových zápasů mezi Belgií, Nordic týmem a Francií. Z těchto týmů vzejde je první pro zítřejší finále. Takže tady jde o hodně v tomhle zápase. Tak, timeout je u konce.
Modrý tým ERF rozehrává hru na černé a francouzský černý tým nemusel nic pracovat, protože modří se dopustili chyby a podání si budou muset zopakovat. Tak, belgický ERF tým podává. Podali na černé. Francouzský Kábar na podání. Bezkonkurenčně vybídli bílý Nordic tým a ten nebyl připravený ke zpracování míče a body pro ERF a Kábar. Podání na černý tým, který se tím obod vede. Tak, bude si muset zopakovat modří ERF tým z Belgie, si bude muset zopakovat podání. Tak, zahrál na černé Francouze Kábar tým, který nespracoval rozehru a bude teď rozehrávat. ERF tým a Nordic tým získali body. Tak, krásné zpracování nohou hráčky Nordic týmu a rychlá rozehra na Francouze, kteří už nestihli zpracovat míč a ocitli se v zázemí. To znamená, ven ze hřiště budou rozehrávat, uvádět hru zpátky a je tu další timeout. 16 sekund před koncem třetí periody, třetí části hry. Je stav 11-12-11. O jeden bod vepředu Nordic tým, složený z hráčů Norska, Finska a Kanady. Tak pardon, uvěděli jsme tady, že hrajeme třetí periodu, bohužel už jsme teda, nebo nejsme ve třetí, jsme pouze ve druhé periodě, ale tím, že týmy dosáhly stejného výsledku, tak se každému týmu připsal jeden bod z periody, to znamená, rozdali se dohromady 2 body. Tak, 11 vteřin do konce této periody, čas běží a bílý tým víceméně zdržuje hru. Jednoduše ještě rozehrál na francouzský Kábar, který zpracoval, ale body se již nerozdělují, to znamená, tuto druhou periodu vyhrává tým bílých, tým Nordic tým a tím pádem jsme zpět na začátku, každý tým má po 1 bodu. Na řadě je teď krátká přestávka na to, aby týmy mohly rozmyslet další postup a vymyslet taktiku tak, aby získali co nejrychleji další 2 body a tím získali utkání a postup do finálových zápasů, který se utká zítra. V předchozím utkání, abychom si zrekapitulovali situaci, vyhrála francouzská Triketra, která bude účastníkem zítřejšího finále klubů mistrovství Evropy. Nyní se hraje druhé semifinále, z kterého bude vítěz, postupuje také do finále a v 16:45 se hraje poslední semifinálový zápas klubu, z kterého vzejde poslední finalista pro zítřejší boje. Tak já bych využil drobné přestávky. Máme ještě 1,5 minuty na to, než se začne opět hrát a přiblížíme vám nářadí a náčiní, s kterým se hraje. Můžete si všimnout hřiště, které má ohraničení. Je to čtverec ve tvaru o rozměrech 20x20 metrů. Je to oficiální rozměr hřiště. V tomto hřišti se hraje celé utkání a hráči se nesmí dostat z tohoto hřiště ven, jinak jsou out. Musí být minimálně částí těla ve hřišti,
proto taky můžete vidět občas dlouhé skluzy, kdy hráč se sklouzne ze hřiště ven, vykopává míč zpátky do hřiště, snaží se ho kopnout zpátky a rukou slajduje, aby byl aspoň ještě tou dlaní, tou paží, aby byl stále ve hřišti, aby se počítal jeho zásah jako Jsou zde vidět akrobatické hra. výkony, ale jsme zpátky ve hře. Třetí periodu bude začínat modrý tým, belgický ERF. Rozehrává. A vybral si černý Kábar z Francie. Útočí na modré. Útok byl úspěšný, takže body berou bílí a černí. Znovu uvádí míč do hry tým ERF z Belgie. Vybrali si černé Francouze. Francouzi jdou s míčem do středu hřiště. Dlouhý odpál, bohužel do zámezí. Chyba černých a rozehrávku si zopakují. Krátká porada mezi hráči, zřejmě kdo bude odpalovat. Hráči se musí střídat při odpalu. V těchto smíšených družstvech se dokonce musí střídat muž a žena. Vybrali si bílé, Nordic Team. Není možné, aby dvakrát za sebou odpalovala žena, i když jsou v týmu dvě ženy, tak nemůže odpalovat jedna a potom druhá. Musí to vždycky kombinovat muž, žena. I ten muž a žena se musí střídat, to znamená, vystřídají se na podání všichni. Nordic Team si vybral černé, černé Francouze. A Francouzi úspěšně zakončují útok. Stav je 3-2-2. A Nordic Team podává. Podává žena. Vybrali si modré. A to byl nádherný slide. Jak jsme se bavili tady o těch akrobatických výkonech, tak to byl asi jeden z nich. A rozehrávají na černé Francouze, kteří nesou míč do středu hřiště. Mají tak větší možnost zaútočit do všech stran. Stejně jako teďka černí Francouzi. Vybírají si tým modrých Belgičanů. Bohužel odpal byl proti pravidlům. Body získávají černí Francouzi a bílý Nordic Team. Tak ani tento příjem Kábar tým černých nespracoval, budou podávat a body nabídli soupeřům. Nicméně bodový stav je vyrovnaný po 4. A máme 3 minuty 50 do konce periody. Rozehrávají Francouzi na Nordic Team. Ti nesou míč do středu hřiště. Odpaluje žena z tohoto týmu. Opět na Francouze. A to byl dlouhý odpal na Nordic Team, který po vykopnutí končí až hluboko v zázemí a Nordic Team bude opět podávat. Tak. Myslím, že tady to podání bylo proti regulím, ERF že tým směřovalo příliš dolů, což pravidla neumožňují a oni si budou muset podání zopakovat a body získává Nordic Team a Francouzi. Tak, Vysoký hráč francouzského týmu. Akbar podává do autu bez dotyku, to znamená chyba černých, bílí modří získávají body. A podání si zopakují.
A opět je stav utkání po 6 bodech pro všechny 3 týmy. Belgičani na Francouze. Francouzi vyškrábli míč ze zámezí v rámci pravidel. Opět Belgičani útočí. Tak to byla Bohužel krásně rychlá přihrávka, chyba krásně modrý. rychlá rozehra, bohužel možná byla až tak uspěchaná, že ta rána byla tak veliká, že skončila v zázemí. Podávají modří. Krátká porada francouzského týmu. Aby nedošlo k chybě při zahlášení. Podává žena z francouzského týmu na Nordic tým. Velký míč je nesen hráči Nordic týmu do středu hřiště, ale celkem lehký útok, kterým si Francouzi poradili bez problémů. Tak a úspěšný útok na Nordic tým. Takže body získávají Belgičani a Francouzi. Máme 1 minutu do konce periody. Stav utkání po 8 bodech pro všechny 3 týmy a tým bílých, Nordic tým, na podání a pokračují, protože se dostali do autu. Důležitá poslední minuta. Vyzbalik Bar. Francouze. Ti nespracovali a budou rozehrávat. Hláška ble znamená barva modrá a modrý tým RV rychle rozehrál hru a Úspěšně zakončil. A francouzský Bar černý už neměl šanci rychle zareagovat a rozehru zpracovat. Tak Bar na podání. Vyzval modré. A modří vyzvali družstvo bílých. Krásný zpracování, zase jedno z akrobatických vystoupení. Nordic tým hráče, který zachránil. A nyní už se jim to nepovedlo a je to jejich chyba. Body získávají černí a modří. Nordic tým bude rozehrávat. 20 sekund před koncem této periody vedou hráči Belgie, ERF, týmu ERF a bojují o druhý bod. Tak to byla chyba modrého týmu. ERF z Belgie. Málo dotyků na míči, to znamená opakované podání a body pro soupeře. Zřejmě budou teďka už taktizovat 9 sekund do konce, protože vedou. Důležité je, aby neudělali chybu při podání. Což se stalo. Což je škoda. Určitě hodně chtěli, měli tam dokonce i přihrávku dobře, nebo rozehru měli dobře směřovanou do místa, kde nikdo nebyl ze soupeřů, ale 6 sekund před koncem je stav 12. zahráli přihrávku moc dolů. A už nestihnou nic. Tak stav utkání po 12. V tuto chvíli by měl každý tým dostat 1 bod z periody a měli by pokračovat dál. Takže začínáme znovu od nuly, pokud tomu tak je, protože bodový stav je
2, 2 a 2. To znamená, že toto ještě asi nebylo, aby jsme se hráli 7. zápas, nebo 7. bod z periody, protože tím, že v jedné periodě lze rozdat až 3 body, tak ten bodový zisk může být mnohem vyšší než při soutěžích mistrovství Evropy mužů a žen, kde opravdu těch bodů se nerozdá tolik. Tady nás to může svádět k tomu, že si myslíme, že těch period se sebhralo opravdu hodně, ale body se vlastně rozdávají vždy vítězovi. V případě rovnosti bodů 2 nebo 3 týmů se rozdávají 2 nebo 3 body z jednotlivých period. Bodový stav je už upraven i na ukazateli. A tím, že se hraje na 3 vítězné periody, takže všechny 3 týmy mají teď stejnou šanci, jsou opravdu stejně motivovány k tomu, aby získali a utrhli pro sebe tu poslední periodu, takže se máme určitě na co těšit. Jde o důležitý bod, který vynese vítěze této periody do finále, do zítřejšího finále týmu mistrovství Evropy, které se koná v Hradci Králové v hale Třebeš. Tak a opět kostka určila prvního podávajícího hráče v periodě a to bude tým ERF, který má modrou barvu. Belgický tým. Hlavní rozhodčí Armel Pino zahájil hru. Jednotlivá družstva nastoupily na plochu a belgický ERF začíná. Vybrali si VAR. Podání dlouhé, takže dali příležitost k získání bodů soupeřům. Bohužel neúspěšně a ERF opět na podání. Opět na černé. VAR v tuto chvíli nespracoval. Po dotyku bude rozehrávat a body bere Nordic Team a ERF Team. Tak, konečně si zahraje také Nordic Team, který směřuje rozehru do středu hřiště. Vybral černé. Vysoký dlouhý míč a Tak jsme zvědaví, který z týmů doplní francouzský tým Triketra do zítřejšího finále. Máš nějaký soukromý tip, Petře? Soukromý tip nemám, ale podle toho, jak se týmy vyvíjejí, asi bych to netipoval na Nordic Team, který mi nepřijde moc aktivní v této hře, v tomto zápase a tipoval bych to spíš na VAR. Tak, Nordic Team, krásný pas, dlouhá přihrávka, bohužel byla až moc dlouhá, šla do autu. A Nordic Team bude opět podávat. Rozehru by měl směřovat na tým modrých, což se tak děje. Tým ERF zpracovává míč a rychle rozehrává dál. Bohužel špatně zahlášená barva. ERF Team si zopakuje rozehru, mezi tím Nordic Team vystřídal čerstvou sílu. ERF Team na podání. Musí zaznít slovíčko Omnikin a barva, na kterou pálíte. Rozhodčí zopakuje tuto barvu. A nyní jsme mohli vidět krásný pas, kdy hráč dokáže při rozehře tak dobře trefit míč, že míč letí 3-4 metry a pak se z ničeho nic skulí dolů a bouchne sebou o zem, což změní trajektorii, takže hráči s tím nepočítají a jsou to jednoduché body, ale určitě to chce mnoho zkušeností k tomu, aby hráči dokázali takhle ten míč zahrát. Teď si modrý tým
Erf úplně nerozuměl při rozehře. Málo dotyků a podání se bude opakovat. Akbar. Akbar na podání. Vybral si tým bílých, Nordic tým, který nestihl zpracovat. Akbar také střídá jednu hráčku. Nordic tým se připravuje na rozehru. A musí hrát Akbar. Francouzi rozehráli opět zpátky na Nordic tým. Tak a černý Akbar i při krátké přihrádce zpracoval. A zahrají si i Erf tým, který byl teď vyzván, ale špatně zahlásili a stojí to body. To znamená, body jsou připsány týmu bílých a týmu černých. Nordic tým střídá. Modrý Erf, belgický Erf tým na podání. Výborně, to byla silná přihrávka, rozehrávka a málo dotyků na míči. Toho se dopustil francouzský Akbar v černém a rozehru si zopakuje. Hra se zrychlila necelé 2 minuty do konce této části hry, která může rozhodnout o vítězi a tím pádem o finalistovi zítřejším. A toto byl míč, který směřoval dolů. Míč musí letět rovně, minimálně ty 1,2 metru, což je šířka toho balónu. Musí mít trajektorii, která letí rovně a pak až může ji změnit směrem dolů nebo nahoru. Tato rozehrávka již byla úspěšná, černí nestačili zareagovat. Stejně jako tato, kde Nordic tým nestačilo zpracovat míč a body získávají Francouzi a Belgičané. Nordic tým na podání, vyzval Akbar a chyba Nordic týmu, protože měl zase opět málo hráčů, kteří se dotýkali míče. Nízký kontakt. Tak, Akbar vyzván ke zpracování, je to dlouhý balón, který musí Francouzi zpracovat. A vrací se do středu, aby rozehráli. Tak, výborně tým modrých. Belgický Erf zpracová a rozehrává. Nicméně pro černé Francouze týmu Akbar to není problém. Připadá mi, že je to teďka takový souboj mezi Francouzi a Belgičany. Kdo z koho na závěr utkání. Přesně tak. Bohužel dlouhý míč Belgičanů. Mohli jsme si všimnout zase dvoubodové ztráty Nordic týmu, to znamená tým Erf ani tým Akbar nemohli hrát přímo na Nordic tým, museli hrát sami na sebe, protože měli stejný počet bodů. Je vybrán oddychový čas 23 sekund před koncem této části hry. Takže v tuto chvíli jsou favorité na zisk 3. bodu z periody tým černých, tým Akbar, což byl můj favorit. Tak uvidíme, jak to dopadne. Erf na rozehře. Zřejmě teďka zase budou pálit na Belgičany. Ano. Přesně tak. 12 vteřin do konce. Erf na podání. Bohužel špatné podání.
tím darují body francouzskému týmu a téměř se naplňuje tip mého kolegy, který má zřejmě bystré oko. Přesně tak. Rád bych měl takový tip i na utkání českého družstva, kdy jim určitě fandím. A na které vás zveme 21:15 v semifinálovém utkání mužů. Konec oddychového času. Jsem zvědavá, jestli s tím ostatní týmy ještě něco nadělají. Takže za to 6 máme sekund. RF 10, Nordic Team 10 a Gbar 12 bodů. A velká radost Francouzů, kteří postupují do finále, takže v tomto klání vítězí Kábar, francouzský tým a postupuje do zítřejšího finále mistrovství Evropy týmových klubů. Kde se utká s francouzským Triketra a s dalším vítězem třetího semifinále, které proběhne v 16 hodin 45 minut. Srdečně vás zveme k sledování online přenosu, nebo přijďte sem do haly v Třepši v Hradci Králové, těšíme se na vás, přijďte povzbuzovat a těšíme se na slyšenou.